Vyjet z podélného parkovacího místa je teď o mnoho jednodušší. Tlačítkem aktivujete Park Assist, blinkrem určíte stranu, na kterou chcete vyjet a zařadíte zpátečku. Pustíte volant a pak už jen šlapete na plyn a brzdu podle pokynů vozu. Park Assist sám najde tu nejlepší cestu z parkovacího místa. No prosím. Skoda. Simply clever.